Čau lidi, já jsem Nějak a vítám vás u mého dalšího videa. A tohle video bude 5 věcí, co mi vadí na Facebooku. Vím, že videa na téma Facebook byly trend tak před 3 až 4 rokama, ale Facebook je pořád aktuální, tak proč to nenatočit? A já už teda nebudu prodlužovat a můžeme se pustit na video. Řetězovky na Facebooku fakt nesnáším. Znáte to. Uslyšíte pípnutí Messengeru, odemknete mobil, zapnete Messenger, rozkliknete zprávu a je tam ta debilní řetězovka, která zní například takto. Pokud nepřepošleš tuto zprávu 15 lidem do 10 minut, tak tobě ve 3:15 přijde Samara a zabije tě. Pokud tuto zprávu přepošleš, zítra najdeš na ulici 10 milionů korun. Jako vážně? Teď nemyslím všechny děti, ale především ty, u kterých jejich věk není moc vzdálen od jejich IQ. Profilovka na Enise a statusy velmi podobající se mimozemské existenci. Asi každý z nás, kdo měl Facebook už třeba v 10 letech a nevěděl, jak se chovat na internetu, tak tohle pravděpodobně zažil. Každý máme bohužel v přátelích nějakou emoholku, která pořád musí psát, jak je její život na nic a tak podobně. Tato osoba má ve zvyku dávat na Facebook citáty, v horším případě jenom citáty. Vím, že existuje hromada citátů, který mají prostě nějakou myšlenku a člověk by se na nich mohl trošku víc zamyslet. Nevím, jestli se mi to jenom zdá, ale myslím, že většina citátů, co jsou právě na Facebooku, nemají žádný smysl a jediný, co vás na tom citátu může aspoň trošičku zajmout, je snad maximálně tak styl písma. Já žebrání o lajky fakt nesnáším, je to úplný odpad, naprosto zbytečný. Každý z nás to zná, je to snad tak každém pátém příspěvku, ale nikoho to nezajímá. Tak například, dej like, nebo neuděláš maturitu. Dej like, nebo umře štěňátko. Na Facebooku si jde úplně v pohodě nastavit, co chcete vidět a co nechcete vidět. Ale čemu se na Facebooku fakt nevyhnete, jsou statusové reklamy. Jen tak si projíždíte Facebookovou zeď a najednou vidíte nějaký příspěvek, o kterým si nejste jistí. Proč se vám zobrazuje, když jste na ní nedali třeba like? A poté si všimnete nadpisu sponzorováno. Já bych na Facebooku tuto službu úplně zrušil, protože stejně ty reklamy nikoho nezajímají a klikne na to fakt jenom malý procento lidí. Tohle by bylo celý video, jestli se vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dál mě můžete sledovat na Twitteru, který máte dole v popisku videa. Já se s vám loučím a čau!